Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Je to na hru Minecraft. Původně jsem chtěl začít Paydem, ale pak jsem si řekl, že snadnější rozjet asi bude s Minecraftem. Takže hrajeme Minecraft. A teď si zahrajeme minihru Bed Wars, což je minihra, jak už je z názvu z postelní. To bych k té minihře řekl. Není možný ty, co to hrajou, že tuhletu hru neznáte, nebo minihru, jestli jenom vyberu tým, tak je to vlastně, že máte svůj postel a když o ní přijdete, tak se už nemůžete jakoby spawnovat a tím pádem jste prohráli. Jsou 4 týmy, jsou zelení, modří, červení a žlutí, ve který jsem já. No a hra nám začíná, ještě nezačíná, protože jsme tady 2. Má nás tady být minimálně 3. Jo. No se docela tady málo. Ajaj. No a vlastně, jo, dobrý, už jsme tady. Počkej, jak to historie nerozpočítává. Dobrý už. No a vlastně oni si tu postel dost zabraňují, jako od vesničana si tam kupují různé věci. Je tam, myslím, že tomu říká bronz, je tam bronz, stříbro a zlato. Bronz máte hned na začátku, spawnuje se nejrychlejš. Myslím, že se spawnuje po 2 vteřinách. Stříbro se spawnuje po 15 vteřinách a máte ho na ostrovku před sebou nebo občas je na spawnu. A zlato to se spawnuje po 30 vteřinách a máte ho ve prostřed a kupují se za něj nejvzácnější věci, nebo nejlepší. Potom je to tady samozřejmě za tokeny, který tady získáváte, ale to se kupuje jenom občas. Tak, my už začínáme hrát. Jo. 12, tak. Do něho stačí, tady je takhle ten mesničan. Tak, koupíme si tohle a koupíme si bloky, aby jsme byli rovnou už ve prostřed. Nejdřív teda musíme jít na ten ostrov. Tam je stříbro. A potom musíme jít do prostřed, zase ten takhle přestavit a tam bude to zlato. Tak, já jsem držel shift. No, nevadí. Ten bronz není vzácnej, to nevadí vůbec. Ono se to tady dá přeskočit, takže je to celkem v pohodě. Takže je to celkem v pohodě. Já přes toho teda spadnu, ale tak doufám, že teď do toho nespadnu. Tak, 9, 10, 11, to by taky mohlo stačit. Tak, tohle a... Tak, skoupíme tohle. S knockbackem. Tak, jo, on to tady staví, aby jsme nespadli. Takhle, protože když pro nás takhle střílejí tím lukem, tak... vlastně potom by nás mohli srazit. Tak tam jsou už ve prostřed modří, jsou tam zelení a červený tam ještě taky nejsou. Tak jo, já mám 3 železa, ještě pro jedno, abych měl asi brnění zeleného. Jsme žlutí, dobrý. Se přesně pamatuju, jaká barva jsme. To je docela kritický. Tak. Takže. Tak. Dobrý. A ještě si tam teda počkáme, že bych si možná koupil meč, no. Kolik 2? 3. Samozřejmě ve prostředí se odehrávají ty nejkrutější fighty, takže
To A, už tam sem nikdo jde. No tady takhle srazím, protože má knockback. Sakra, to po mě střílí. Dobrý. Tak. Jo. Mám knockback, já mám knockback. Ježiš, kdyby nás zničili ten takhle na začátku. Ne, oni nás fakt takhle zničej. Oni nás zničili. No tak tohle rychlý, jako jsme si neobrnili postel, takže já teď asi příště budu brňovat tu postel trochu. No nic. Tak zkusím ještě jednou. Vybereme si zase žlutý. Tak. Za 53 vteřin nám to začíná, takže v pohodě. Tak. Já tady zkusím nějaký parkour. Tak. Vždycky je dobrý, že se takhle člověk může zabavit, když čeká. I vždycky tady vadí ty lidi. Vždycky jsme takhle. Ježiš, mi se to trošku seklo a nedalo mi to boost. Zkusím ještě jednou. Ne, zase mi to zase seklo. Ach jo. No nic, už tady docela hodně lidí, už je tady 11 lidí. 13 dokonce už. 15, za chvíli nás tady budou na tu už dokonce 16. Budeme všichni. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, tak. Jsme tady, tu mapu, jo, ta mapa má takhle 2 spawny na ten bronz, což je celkem výhodný. Tak, tohle a jdu obrňovat teda tu postel. Jak se tam chodí k té posteli? Tuhleto mapu jsem ještě nějak jako často nehrál. To je hustý. To je dobrá mapa. Ale kde máme postýlku? Hop. Tak, kde máme postel? Kde je postel? Měl by být někde tady takhle nahoře? To tomu jsem ještě nehrál. Takže já v podstatě nevím, jo. No. Tak asi ty teda, já nevím. Já udělám tohle. Tak. A. Tak. A jako kdybych ji obrnil. Ještě tady uděláme tady tohle. Tady tohle. A to je všechno. Tak. Já si vezmu tyčku. Tak. Hop. Vezmu si tady tyčku. Ještě by se hodilo možná nějaké jídlo. Mám celkem málo jídla. Takže jídlo. Modrého my jsme žlutí v pohodě. Tak, stejky. Dobrý, my jsme tady prostřed. Jeden bron, teda ne bron, stříbro. No je to železo, ale je to prostě stříbro. Tyhle týře jako kdyby. No to si tam nic ale nekoupím. Jo. Jsem z toho zelený a červený. Tady fajtěj. Vidíš, tady jsou teď úplně už všichni. Já tě chci schodit, já tě chci jenom schodit. Schodil jsem ho. Mně se zdalo, že jsem ho možná schodil. No každopádně všichni teď nějak útočí z nějakého prapodivného. Vidíš. Co jsi jako omyslel? Takže tohle a vezmu si tohle. Mám u sebe už tolik toho bronzu.
4 atak. Tak. A běžíme. A tady stále není cesta. No. Zase ty suku. Tak já, počkej, kolik mám? Tak já si vezmu teda ten blok a jdu si teda tam postavit cestu. Jo, tak nejdu. Ježiš. No mě teda zajímalo, jak se k nám dostali, jo. To mě jako celkem zajímalo, protože tam cestu nemáme. No nic, hop. Vezmu si tohle a vezmu si pár tohle. A vezmu si tohle. Hop. Tohle sem vezmu. Ten je šikovnej. To bych mu rád poděkoval. Tak. Jenom mě zajímalo, jak se dostal ten men na střed. Díky, jako tam nemáme vůbec cestu, to mi jako vysvětlete. Jo, aha, takhle zprava. Já vím, že na něho nemám, ale hlavní, že jsem mu trochu pomohl. Že mi ty věci vrátí. Jo, to je hodnej. Já tady, co nebudu potřebovat, tak zase vyházím. Ježiš, ten toho má docela hodně. No, takže já se oblíknu já se oblíknu do zelená. Tohle, vezmu si tohle. Tohle si vezmu. Tohle všechno můžu vyhodit. Jej, něco chtělo na plochu. Hop. Tak, tohle všechno vyházíme, to ježiš, to bude trvat. Hop. A co svině. No nic, tak já jdu teda dál vyhazovat. Hop. Asi hop. A tady vyhodím tohle, ať si to vezme prostě někdo jiný. Jo, protože prostě je to takový, kdybych já měl prostě všechno, že jo, a pak bych o to přišel a to je za prvé a za druhé, to je prostě takový nefér, že jo, takže tak. Tak, já jsem viděl, jak se tady dostávají k nám nějak odprava, já to zkusím obejít, abych, jo, aha, tam takhle napravo je taky ten, jo. Hop. Ne. Co, jak to, že mě tam vidí takhle přesto? Nebo jak chápu, proč mě tam vidí. Já mám Golden Sword? To je zajímavé. Jo. Trefí. Tak trefí. A už ho nemám. Ne. Aha, tady je. Ježiš, já jsem blbej. Já ji můžu znova postavit. Aha. Ach jo. Tak ještě jednou. Zase žlutí. Ach jo. Víš, já nemám ty cedule. Vždycky se mě zadrknu a vždycky potom ztratím ten boost. Tak, za 45 sekund nám to začíná. Takže
Chvíli počkáme. Tak. No. Zkusím teda ještě jednou ten parkour, ale... Hop, ne. Nope. Prostě nope. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, teď to už vyhrajem, Tak, tady je kodník. Tak, tohle. Tak, já jsem se od něho koupil ten knockback, teda, no, v podstatě knockback, ona je to jen tyčka, enchantovaná. A děkuji, já chci taky něco. Chci taky něco. Jo, tak. 16, dobrý. Aha, a teď jenom 8, to jsem nevěděl, věděl, ale nevěděl, no, to je logika zas. Hop. Tak. Ježiš, to je docela riskantní, to jo. Hop, hop. Tak, prostředek je někde tamhle. Tamhle ještě přes tohleto se chodí, takže já jdu teda tudy. Mám u sebe nějak extrémně vzácný věci, takže je to v pohodě. Já jsem držel ten shift, já mám nějaký... Ach jo. Ono to je jedno, stejně. Kde mám spawn? Tady. Ježiš. Chci koupit jenom bloky. Tak, 4, 6, 7, 8, 9. Tak, 108 bronzu. Tak. Fajn, hop. Hop, hop, hop. Dobrý, mě v pohodě, my jsme žlutí. Hop, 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 hop. Tak. Jej. Jo, tady je takhle Jo, ono je to tady takhle. Super, a tamhle je zelený. S diamantovým mečem a brněním, takže to je super. To se fakt hodí. Tak my si už nakoupíme. Hop, hop, hop. Tak. Tohle všechno vezmu. Dám si sekru. Jdeme na to. Tak hop. Tak. Tudy bych asi zautočil na zelený moc rád. Tak, ale ne, ten má zrovna ten. Ježíš, tady všichni mají diamantový brnění. Ne. Si vezmu knockback. Prostě si vezmu knockback, protože... Ne, fakt. Mi něco... Tak, no tak. Ježiš, ještě tady... Oni jsou snad na tom AFK, nebo já nevím. Šest. Dejme něco 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobrý. Knockback 1, 2, 3. Tak. Šup. Tak, knockback. Se na ně.
Tak. Má diamantový meč? Ne, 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 ne. Nenávidím je. Ach jo. Jo. To někdo spawnul. To je hodnej. Je dobrý, už nejsou AFK na bronzu, jej. 7. Jo, vlastně, už mi to stačí teď právě. Čeka stojí 8. Tak, hop, tak. 3. 4. Hej, počkej. Já nevím. OK, no, tak asi si teda koupím. Jo, asi si koupím brnínko. Tak. 3 želízka. Přesně. A brnko. Přesně ne, ale je to pro brnko. Vidím, jo, jasně, předtím by se tam mohli dostat těma enderpearlama. Mě nenapadlo. Jo, tamhle jeden zelený. Já běžím k ním. Tak, no tak. Ten gromobek na něj vůbec nepůsobil. Tak, já si vezmu asi teď sekeru. Sekera je tady LM. 5 je dobrý. Šup. Tak. Tak, já už musím dát. Když oni mají tady diamantový brnění a meče, tak to je potom těžký. Já si to za ty kredity kupovat nechci. Sakra, nalákal. Já běžím, třeba sem, nevím, to jsou zelení, všichni mají diamantový meče, takže je to celku jedno. Já mám 4 tyjo, to jsem vůbec nevěděl, že už mám 4 ty. Tak to jdu domů a koupit si luk. Už 5. Už 6. Už 7. Aha. Ne. Ach jo, já jsem zase popletl cestu. Ježiš. 8, 9, 10, 15, 20, 24, 29, 31, až 40, no to by taky mohlo stačit. Takže, tohle. Tak. Jo, já už jsem se lekl, že jejíž, prostě to všichni tady kupují za ty tokeny. Ach jo. No nic. Očividně asi na někoho jde útočit, tak já jdu s ním, no. Tak někoho... Tak se musíš rozhodnout, tak nemodrý. OK, rovnou na ten nejšilnější, OK. Všichni jdem. Ježiši, on spadl. Proč to? Je normál? Bych jim tam rád pomohl, ale no, jejich problém, no, jako já jako u sebe žádný bloky nemám, takže tady sbírat zatím zlato. 3 a nalevo by mělo být 4.
Ne, oni nám zničili postel. Sakra, to já se teď asi musím někam zdechnout, protože teď se budou právě vracet. Pak se tam vrátím, ale sakra. Teď nevím, kam bych tak nějak šel. Asi sem. Tak. Dobrý, já jdu. Ne. Sakra. Ne. No, dobrá, tak tím asi s 5 programa bych asi skončil. No, co naděláme, ježiš. Tak pokud natočím příští video, tak to snad bude lepší. No já se s váma loučím a čau.